Takže dámy a pánové, jak se dneska máte, doufám, že se máte naprosto úžasně. Dneska nebo zítra končí hlavní event tady toho peče, což byl Lantern Festival. Doufám, že jste se užili, že jste dostali primogemy, různý ty odměny a tak dále. A samozřejmě mezi tím přibyl ještě jeden event, a to je ten event, právě za který můžeme získat skin na Lisu kompletně zcela zdarma, nějak dlouho to netrvá, je to poměrně jednoduchý, jo? Tak my se na to mrkneme, když si dáte F5 nebo event overview nebo tady tu klasiku prostě. Tak tady máte preview outfit, můžete se podívat, jak ten outfit vypadá. Vypadá celkem fajnově, vypadá hezky, tečka. Není co k tomu říkat. A dáte si go to quest samozřejmě. Vám to ukáže tady ten questík, vy si můžete dát navigovat, nebo bohužel ten quest se úplně nenachází u Knights of Avernus v Monchteru, ale nachází se v Sumeru, což lorově samozřejmě souhlasí, Liza tam studovala a tak dále, já vím, říkám to pořád. Vy sám teleportujete, pokecáte si s FND nebo FND, nebo teďka jak se jmenuje ta postava, to NPCčko. Zkrátka nachází se tady pod námi. Tady ta, co tady ten, co nám vždycky dává komise, jestli je děláte. A s ním se pokecáte a pak se ukážeme, co dalšího a tak dále. Nejspíš tam ze sebe takový ten quest chain, to budete jenom následovat a pak se uvidíme. Tak jo, pokecali jsme se s Gafferem, potkali jsme Lizu, vypadá nádherně, ten skin je pěkný. A každopádně teď se nacházíme před tady tou doménou, protože vyšetřeme domény samozřejmě, jak jinak, a ukážeme si, co a jak. Tak když se otevřete, máte tady samozřejmě několik úrovní, jenom 5 úrovní, takže nic tak extra. Když se nějakou otevřete nebo se ní kouknete, tak tady máte nějaký Leyline Disorder, což je samozřejmě nějaký efekt, který se bude dít během té domény. Tady vidíme, že budeme aplikovat nějaký mark na nepřítele a ten nepřítel, který má na své mark, tak tomu se sníží fyzická a elementální odolnost o 30%. Potom, co zabijeme toho oponenta, tak dostaneme buff, Valiant State a tak dále a tak dále. Tady vidíme jednotlivý nepřátelé, máme tady nepřátelé v prvním kole, v druhém kole a v třetím kole. Zároveň si můžeme všimnout, že tady dole máme násobiče, máme tady jednoduchou obtížnost, což je jedenkrát vlastně vaše skóre. Máme tady normální obtížnost, kde nepřátelé jsou 40, ale 70 a máme dvakrát větší skóre. A pak máme těžkou obtížnost, kde jsou nepřátelé na 90. úrovni a to skóre je 4x větší než normálně, takže dostanete 100 za easy, nebo kdyby se dostali 100 za easy, tak za normální máte 200 a za těžkou máte 400. A většinou ty eventy nejsou nějak natolik složitý a můžete si udělat vlastně tempem, vlastně jenom se tam potom liší odměny nějaký, ale kdybyste nevěděli, tak vzáte F5 a dáte si event details, tak tady máte vlastně jednotlivý ty domény, kde jste byli, tady máte vaše nejvyšší skóre a vidíme, že na základní odměnu tady těch 80 primogemů, o co samozřejmě každému jde, tak potřebujete jenom 2000 bodů, který je jednoduchý získat i na té jednoduché obtížnosti. Ty 4000, to je pak zase spíš pro tu střední a ta zlatá, to je pro tu nejtěžší obtížnost. Na to, abyste dostali ten outfit, tak si tady můžete kliknout na Obtain Outfit a vidíme, že musíme dokončit 5 stagí, což znamená, že můžete udělat na nejjednodušší obtížnost a to naprosto stačí. A máte dát celkový skóre 10 000 za všechny challenge. To skóre je kumulativní, takže když v jednom dáte třeba 1800, kdybyste nedali 2000 a v jednom dáte 1800 a v druhém dáte nějaký 3000, tak se na to pořád sečte a budete mít 4800 úplně v pohodě. Ale jak jsem říkal, dostat tu 2000 není nějak náročný. My si tady vybereme tady tu třeba první doménu. Koukneme se na nepřítele, vidíme, že tady můžeme jít cokoliv. Tady jsou různý elementy a tady je hydro, takže potřebujeme nějaký led nebo takhle. Anyway, dáme si start. A teďka tam máte tady to okýnko, tady máte samozřejmě nějaký postavičky, který máte zdarma, což je důležitý. Protože se dohodí vždycky samozřejmě. Mí nějakých postav zdarma, který si můžete vyzkoušet, takže můžete si vyzkoušet na hydu, můžete si vyzkoušet Alahitama, Lizu a jo. Tady to linknutí znamená, že když ji budeme používat v prvním kole, tak ji musíme použít i ve druhém, což samozřejmě platí i pro tady tu pozici, pro tu třetí, a tady to platí pro tu druhou pozici, že ji pak musíme použít tady v té poslední. Vidíme, že tady dole máme nějaký buffíky pro právě tu postou, která je linknutá, což je v tomhle případě Nahida, Yaoyao a Alhitam. A ten buffík říká, že ta linknutá postava má zvýšený poškození o 30% a dostávají 2 elementální energie každou vteřinu, co jsou na off-fieldu, takže tam spíš budeme dát postavu, která se nehodí na ten field, což třeba znamená Liza, nebo takhle, jo?
Pak tady máme dvě tady ty políčka, což jsou tady ty configure skills, kde máme zase nějaký buffíky. Máme tady jednotlivý buffy, co zlepšují třeba electro damage bonus pro všechny, dendro damage bonus, attack increase, crit damage increase a tak dále. Takže vy se tady nakombinujete tým a my se potom uvidíme. Uvidíme ve hře. Tak a teďka se to hraje jako klasicky každá doména. Máte svůj tým, a tady máte Start Challenge nebo Rearrange Character Order, což znamená, že si můžete znovu přiházet postavy, aniž byste museli kvitovat tu hru. Dáte si Start Challenge a začnou se spamovat nepřátelé. Vy je klasicky zabijete a to je víceméně všechno. Takhle to máte třikrát, což znamená třikrát na jednu úroveň a takhle pětkrát, takže nějakých 15 úrovní, nic extra složitýho. Tak, jak můžete vidět, dokončil jsem to na druhou obtížnost, což je na tu střední a mám nějakých 11700 score, což je víc než dost, aby jsme dostali ty jednotlivé odměny. Máme všechny challenge splněný, máme dostatečný počet bodíků, dáte si obtain outfit a tada, tady váš outfit zdarma. Tak, když se podíváme tady do event detailu ještě, tak vidíme, že jsem splnil všech 5 částí, u každý mám cca 11 000 skóre, 11 500 plus minus a máme veškerý 3 odměny, takže to není nic extra složitýho, pokud máte lepší postavy. Pokud nemáte nějak dobře vyplněný postavy nebo takhle, tak ty 4000 určitě zvládnete, si myslím. A ty 2000 jsou opravdu jednoduchý. Jak se nasadíte outfit, vyberete si postavu, na kterou chcete mít, což znamená Cčko, dáte si charakter a pak tady vpravo dole máte vedle level upu takovýhle takovýhle ramínko, na to si kliknete. Tady se za prvý můžete vybrat glider, který chcete, a za druhý v outfitech si samozřejmě můžete vybrat outfit. Ten outfit nic nemění, nemění skilly, nemění efekty skillů, nebo většina outfitů to nedělá. Jediný outfit, který to teďka dělá, tak je samozřejmě Dilkův. Nicméně nezvýší vám poškození, nezmění vám nějaký věci a tak dále, takže se nebojte. Tady si dáte switch. A můžeme vidět Lizu v celé její kráse. Co by bylo fajn zmínit, tak je samozřejmě i to, že ten skin můžete získat i potom, co skončí tady ten patch nebo tady ten event. Nicméně potom, když jste to prošvihli nebo to neudělali, tak se můžete koupit následovně za 1680 Genesis krystalů, jako všechny ostatní skiny, kromě toho Dilukova, který stojí samozřejmě víc. Kolik stojí tady těch 1680 krystalů, tak se musíte koupit balíček za 1980, což je nějakých $30 nebo 30 euro, nevím, jak to je teďka nacenění, protože nekupuju. Ale zkrátka počítejte s tím, že za to vypláznete třeba 700-800 korun. Tady to bylo rychlý video k tomu, jak získat ten outfit. Mějte se hezky, u příštího videa zase na viděnou. Respektuji naslyšenou a užijte si novou Lizu. Čau.